Ano, přesně tak. Už zase nastalo to období, kdy se v přítmí budeme bát o svůj život. A po nekonečném napínání u hororu se nebudeme chtít dobelhat na toaletu, aby tam náhodou nečekalo něco, co bychom opravdu nechtěli. Děs a hrůza však nečíhá pouze ve filmech. Dnes se proto podíváme na 5 nejděsivějších míst, které naleznete u nás v České republice. 5. místo. Zámek Lemberg. Zámek Lemberg je vázán spoustou příběhů, ze kterých budete mít husí kůži. Dle legendy zde straší duše mrtvých vojáků. Zámek totiž sloužil v dobách sedmileté války jako nemocnice. V průběhu bojů zde zemřelo přes 1000 lidí ve strašných podmínkách udávaných tehdejší dobou. Dle výpovědi 2 nezávislých návštěvníků zde uviděli projít chodbou podivuhodnou postavu, která neměla původ ani vysvětlení. Často zde jsou z podkroví slyšet kroky, dětský pláč nebo dokonce zvuky stěhování nábytku. Obvyklé paranormální jevy zde jsou například i posunuté obrazy či rozházené květiny. Zámek je chráněn alarmem, který byl několikrát těmito podivuhodnými jevy spuštěn. Po návštěvě policie ale nikdy nenašli známky vloupání a policejní psi s hrůzou odmítali do některých místností vstoupit. Žádné z jevů se doposud nepodařilo vysvětlit a zámek je stále záhadou. 4. místo. Sedlecká kostnice. Za dob moru a husitských válek, kdy umíralo desítky tisíc lidí, se z tohoto tajemného místa společně s kaplí všech svatých stalo speciální pohřebiště. Dle legendy v místě klášterního hřbitova totiž jeden opat rozprášil hrst hlíny, kterou si přinesl až ze samotného Jeruzalému. Od té doby se tam chtěli všichni lidé nechat pohřbít, aby mohli spočívat v pokoji. V 16. století se tajemný mnich rozhodnul z děsivě velkého množství kostí postavit pyramidy. Tuto myšlenku o 2 století později završil řezbař František Grind, který kostmi vyzdobil celou kapli, včetně lemu děsivé podzemní krypty. 3. místo. Les Bor. Les Bor, taktéž známý pod názvem Braníšovský les, je jedno z nejtajemnějších míst České republiky. Spoustu lidí, kteří tento les večer navštívili, vypovídají o strašidelných zkušenostech, mluví o tajemném přízraku nebo že viděli rudé planoucí oči, které je pronásledovaly. V době, kdy les sloužil jako vojenský prostor, se zde odehrál incident, ze kterého vám naskočí husí kůže. Dle výpovědi vojáka se z houští vynořila záhadná bytost. V tu chvíli začala panika. Dokonce taková panika, že po sobě začali navzájem střílet. 3 vojáci byli na místě mrtví a poslední z nich byl převezen do nemocnice, kde podlehl na následky zranění. Nejznámější symbol zla je zde však strom oběšenců. Podle historek se zde oběsilo několik lidí s nevysvětlitelnými okolnostmi. Informace zapsány v Braníšovské kronice dokazují, že v roce 1927 si do tohoto lesa šel užívat přírodu mladý zamilovaný pár. Oba ale z nepochopitelných důvodů ukončili svůj život oběšením. 2. místo. Bičí skála. Nespočet legend můžeme slyšet taktéž o Bičí skále, u které se údajně pořádaly děsivé rituální obřady. Nejznámější příběh v 19. století přivedl na svět archeolog Jindřich Vankel, který zde objevil tzv. Hallštatský pohřeb z 5. století před naším letopočtem. Tento rituální pohřeb se týkal velmože, který spolu se sebou nechal brutálně zavraždit i své potomky, služebnictvo a všechny koně. Syna nechal jako jediného upálit na hranici, ostatní však nechal rozsekat pod Bičí skálu. Všem byly usekány ruce, hlavy a těla byly zanechány tak, jak dopadly. Jiný osud nečekal ani koně, které ovšem iniciátoři obřadu roztrousili kolem a následně celou plochu zasypali obilím. Z této skály doposud srší negativní energie a spousta lidí vypovídá, že se zde objevují světla, jde slyšet zpěv, křik a bezmoc. 1. místo. Hrad Houska. Hrady a zámky bývají sami o sobě tajemná místa, obzvlášť tím, že se k ním váží zajímavá historie. Jeden hrad v Česku je ale obzvlášť tajemný. Tím je proslulý hrad Houska. O původu hradu není jasná informace, nejpravděpodobnější však bude, že ho nechal vybudovat Přemysl Otakar II. Tento hrad stojí na skále, která je dle legendy strastiplnou bránou do samotných pekel. Údajně bránou procházeli lidé, kteří se měnili na zvířata. V katakombách jsou totiž pohřbeny kostry, u kterých není jasné, zda jsou lidské nebo zvířecí. Nedaleko hradu je místo s názvem U Ďáblova kamene, které mělo být oblíbenou destinací čerta. Do dnešních časů je zde otisk ďáblova kopyta a jeho řetězu. A jaký máte názor vy? Které místo je dle vás nejstrašidelnější a jak by vypadalo vaše pořadí? Jestli jsme dle vás něco vynechali, podělte se o to do komentářů.